Hezký den. Jmenuji se Klára a momentálně hledám kandidáta na pozici trenéra pro mezinárodní retailovou společnost. Náplní práce bude podpora a rozvoj stávajících zaměstnanců jak v obchodech, tak na centrále a dále také edukace nových zaměstnanců. Člověk na této pozici bude zodpovědný za strategii a implementaci tréninku, zprávu e-learningového portálu v souladu s obchodní a kulturní strategií firmy. Nutná je znalost angličtiny na komunikativní úrovni, dále minimálně 3 roky zkušeností s tréninkem, z oblasti retailu výhodou. Společnost nabízí nejen super kolegy, inspirativní prostředí, ale také možnost být ve své práci maximálně kreativní. Platové ohodnocení se pohybuje mezi 55 až 60 tisíci korun plus bonusy. V případě zájmu mě neváhejte kontaktovat. Děkuji.